Jmenuji se Katka a bydlím v Brně. Studuji historii a starou dobu. Mým největším koníčkem je příčná pleta. Také miluji cestování. Krvně i za cenu toho, že se budeme pohybovat stopem, spát pod stanem a obývat každý den bagetu se sýrem. Přihlásila jsem se do souboje nevěst, protože jsem člověk, který nerad promarňuje příležitosti. Zároveň ráda soutěžím a vyhrávám. Nad posledními i sama nad sebou. Proč bych měla vyhrát? Protože žádnou stejnou nevěstu jako jsem já nenajdete. Jsem originální, chci každý den svého života prožívat naplno. Ať už budu v této soutěži první nebo poslední, chci se umět radovat ze všeho, co přijde. Důvěřovat Bohu a mít svatbu, která bude začátkem manželství plného lásky, která se nikdy nedočká.